vítejte u tohoto videa. Zde mám disky po renovaci Volbety. Je to strojně leštěný s následným transparentním lakem, ten už tady je. Úplně ideální disky to nebyly naleštěný, protože ta část od hvězdy do zádu, včetně té hvězdy a hlavně včetně té plošky, tady to celé už bylo pískovaný. Už je pak docela problém hlavně tady v těch nepřístupných místech vyleštit. Tak nějak se to povedlo, ale ideál to úplně není. No. Toto a více na www.lakovnachem.cz.